Víš, že ze mě bude profík? Jasně. Haha, budu hrát ligu. Dobrý. Jo. No já nevím, ale asi budeš hrát stejně dobře jako já. To se často stává, víš, a já byl podprůměrný hráč. Takže ty nejspíš skončíš taky tak. No vážně, určitě ti půjde dobře spousta jiných věcí, ale tohle asi ne. Nechci, abys s tím míčem běhal ve dne v noci, jasný? Jasný. Fajn. Tak házej. Hele. Nevěř, když ti někdo říká, že něco nezvládneš. Ani když jsem to já. Ano? Ano. Když máš sen, musíš ho uskutečnit. Když někdo prohraje, tak ti bude povídat, že prohraješ i ty. Když něco chceš, běž za tím. Tečka.